to mám. Berte. Berte. No to dáme si. No to nemůžeme. A proč ne? To zakazuje vyhláška. Má pravdu to děvče. Tak bohužel. Takže nic. V roce 2008 se množily problémy s pitím alkoholu zde na náměstí, především tady před nápojkou. A proto tehdy přijalo zastupitelstvo vyhlášku, kterou zakazovala pít na náměstí. S tou výjimkou, že pokud se jedná o nějakou akci, která se koná se souhlasem města, tak ta dostává výjimku. Takže třeba alkohol se samozřejmě může pít na náměstí při chrastovských slavnostech. Dle tehdejšího vyjádření z roku 2008 ministerstva vnitra byla tak vyhláška plně v souladu se zákonem. Uplynulo 7 let a to samé ministerstvo vnitra naši 7 let starou vyhlášku napadlo. Konkrétně napadlo tu možnost města, že na akcích konaných s jeho souhlasem zákaz pití alkoholu neplatí. Doslova psalo, že naše vyhláška je tak v rozporu s principem materiálního právního státu ve smyslu článku 1 odstavec 1 ústavy, neboť zakládá nerovnost osob podléhajících výkonu veřejné moci, a to bez přesvědčivého, racionálního a legitimního důvodu, slučitelnost se zásadami charakterizující demokratický a právní stát a dále v rozporu s články 104 odstavec 1 a odstavec 3 ústavy, neboť jim dochází k překročení meze zákonného zmocnění. No to by člověk nevěřil, jakým jsme zločinci. No, naštěstí, proběhlo jednání s ministerstvem vnitra další a v červenci, to znamená tento měsíc, jsme dostali další zprávu a dle této poslední zprávy je naše vyhláška v souladu se zákonem. Takže sláva, ministerstvo vnitra nám nepozastaví část vyhlášky a na chrastovských slavnostech tak nebude muset být prohibice.